Ty va, dobře ty. Ty vole, to mi neříkej. Fuuu! Kámo! Posledním bulletem! Posledním bulletem, kámo! Jdete mi tam někdo? Bude to dost, no. Kde jsou schody? Mám druhýho! Oba jsem kolknul, teď nastoupím toho busu, předu je oba. Řekni jim, ať se ti seřaděj, vole. Subdude! Další se tady střílej. Jo, na 60 se ode mě. Kurva, konečně se našel schody. Kámo, ne! Oni tady jsou tři totiž. Kde jste? Ok, já jsem zabil všechny. Kokot, který si nevzít motorku. Předě. No, chtěl jsem, no. Jebe, kdo mě nabral? Kámo, proč jsi po předním kole, vole? Kámo, třeba moje motorka vyletěla, no, dobrý. Kámo, okay. To už tak. Asi postý, co jsem umřel na motorku. Oh! Počkej, ticho, rašuju tě, rašuju tě. Aha, do hlavy chce kolik, 4, 6? Ale 20? Kámo, ty. Kámo, tak to se. Sedí redo. No jo. Já chci jet, prosím. Já chci jet taky. Ne. Kámo, nevěřím, že ti vyšel ten metr. Já tě... Kámo, to mělo na hit ze zbraně, ty vole, ach jo. Kámo, nějaký loot tady. Kámo. Jednoho jsem kroknul, druhého jsem viděl v baráku. Jo, mrtvý je druhý, jak knuknutý. Druhý, posledně v tom baráku, kámo, a my musíme běžet. Mrtvý. To je někdo další, ne. Ale... No, lehnu rovnou. Kámo, tak jo. Kámo, zapol z toho okna. Je u mě, já mlátím je. Okay, man, I want to be friends. Fucking lick my ass! I want to be friends. Blizzard, kámo, blizzard. I want to be friends! Já takový hitu. Jdeme tam. Ty vole! A neumře nikdo, nikdy. Halo. No jo. Tak jako jsem musel to dělat někdo jiný, ty vole. Abych jeho kill. Na Marce. Ne, tam ne. Tam je skála, vím, teď máš za skálou to auto. Jak kapnutej? Nahoře, teď on vyleze, skočil na nohu. Vajbal. No tam, ale napravo, úplně napravo ještě, to otočí. Tak tam je auto zatím, tam byly cápci. Jebe. A vidně, tohle jde prosím. Jako přímo pod tím kopcem. Ano, přímo na lobo, jak jsem já umrl, tak tam byli dvaja, vy dvaja tam byli. On ho tam možno bude zdvíhat, já jsem tam jednoho nokol, tak to ještě. Jsi ho dostal ten kill, kámo. A jedna ve jedna. Nice. Dobré ty. All right. Druhý je baráku kopnutý. No akože? Tam někdo. Tentokrát se povedlo štíky s tím jumpem. Aha! Vyběh, zabudou vyběh. Kámo, dva hity dostal, nice. Pěkně. Nevidím tam. Štíky to může jít dozadu, kámo. Tam jsou dva dole. Jeden je. Nice. Čekej na mě. Je, tady druhý u mě. Hážu granát. Nice.
bacha. Nice, naknutej, naknutej. Mamo. Nice, pekne. Zmrt zasranej, ty vole. Sedím. Kamo, ještě padá. Tak to musí být jak nasraný. On zvedá to typka, já jsem tam jenom nutnul. Fuck it, suck my dick, boy! Kamo, nemluv, počkej, kamo, co to auto? Můžeme jet, jestli chceš. Dělej. Jdi ti do Milty. Milta power. Jeď! Jo, řídím do piče, jeď! Ježíš, to je nebyl. Tyčka, řekneš ti Wolfa, ty vole. Vykopni Wolfa. Já nechci, já se spletet. Oh no, to tam nehodíš, vám přesně dveře. Keska pesadla. Počkej. Ok, tak nečekej. Kamo, to tam hodil. Ale tam jeden mrtvej. Nebo... Dám. Kámo. Kámo, to jak jsem to tam hodil? To, kámo, a ty tady někdo fakt chodí. Sonare, sonare. Sonare, máš tu kámoši? Sonare! Vole, retardovaný, vole, on si stoupne do těch dveří. Je to? Já jsem byl větnutý, jak ne. Kámo, holy shit, jak jsi věděl? Jde na mnou? Já. To mi střílej. Ty vole, já jsem je vymrdal, hupa. Okej, okay, teď mě zabil. Běží do toho cílovaného baráku, kterého jsem skočil do vnitř. Já jsem vystřel, vole, halo. Halo, Redo, seš v pohodě? Sluchátka od Větnamců. Kamo. Kamo do píči! Dostaneš 4 hity, vole, to si z mě fakt děláš prdel. Kámo, ta hra je jebnutá, já jsem mu trefil do hlavy a umřel jsem, přísahám bohu.